Přeji krásný den, dámy a pánové, mé jméno je Jan Pašek a vítám vás u prvního tutoriálu z grafického programu Photoshop. V dnešním díle si ukážeme základní práci s programem, tedy rozhraní plochy a základní funkce. Co bych jako první podotknul je, že používám verzi programu CS6. Je to tedy v současné době nejnovější verze, se kterou vůbec můžu pracovat. Jak vidíte, jak mám tady nastavené výchozí zobrazení uživatelského rozhraní. Můžeme si tedy tato rozhraní měnit podle toho, zda chceme malovat, upravovat fotky, pracovat s písmem. Asi pro mě nejlepší je tedy to výchozí, pro vás si myslím, že taky. Čím bych asi začal je, že bychom si mohli ukázat, jak se vytváří nový dokument. Až později si popíšeme tady celé to okno. Takže tady nový dokument vytvoříme rozkliknutím složky soubor, nový. Zde máme několik možností nastavení. Máme tady dokonce přednastavené šablony, americký papír, mezinárodní papír, fotografie, web, mobily a zařízení, film a video. My si necháme, já si nechám vlastní. Dále tady můžeme nastavovat šířku výšku. Šířku výšku můžeme nastavovat v obrazových bodech, tedy pixelech, palcích, centimetrech, milimetrech, bodech, picích, sloupcích. Já si ponechám nastavení na obrazových bodech, tedy pixelech. Pokud chceme obraz s vysokým rozlišením, tak zvolíme rozlišení 1920 na 1080. Je to běžné Full HD rozlišení monitoru, proto tedy používám to rozlišení. Obrázek se pak dá použít jako tapeta plochy. Dále rozlišení. Také to někdy můžete znát jako DPI, zkratka obrazových bodů na palec, tedy pixelů na palec, DPI. Rozlišení by nám mělo stačit zhruba těch, tedy 72 obrazových bodů na palec. Dále režim barvy. Barva RGB, tedy Red, Green and Blue, používá tedy tyto tři barvy k míchání námi požadovaných barev. Je to barva používaná našimi monitory, všechny používají tedy režim barvy RGB. Barvy CMYK, tedy Cayenne, Magenta, Yellow a Key, používá tiskárny, proto tedy pokud plánujeme, že budeme pracovat s nějakým dokumentem pro tisk, je lepší pracovat v barvách CMYK, jelikož tiskárny by pak mohly mít problém to vytisknout. Po případě se to samozřejmě dá z RGB barev převést na CMYK barvy, ale pokud víte dopředu, že budete tisknout, tak si zvolte raději CMYK. Já nic tisku nebudu, proto si tedy zvolím RGB barvy. Obsah pozadí. No, tady máme tedy barvu výchozího pozadí, což je pro nás nedůležité. To si můžeme kdykoliv změnit. Další volby jsou pro nás také naprosto nedůležité, takže to se pěkně rychle zruším. Poměr stran bodů bych taky si s tím nehrál. Jediný rozdíl vlastně NTSC a PAL. Jedno je evropské a druhé je americké, ale my si to necháme na základním přednastaveném, což je D0/DV NTSC. K tomu se ještě hledat víc nebudeme a dáme OK. Po případě si můžeme uložit svoje přednastavení, ale já si to pojmenuji třeba jako Full HD. Uložím a kdykoliv si tady můžu načíst své vlastní nastavení OK a vytvoříme se mi tady nový dokument. Tak, vidíte, že mám tady 50%, vidím tady, jak moc mám přiblížené či oddálené zobrazení, udává nám to tedy, že momentálně to máme v realitě, tahle to pak vypadá, kdyby se to tisklo nebo takhle, je to pravý poměr stran 50%, už je samozřejmě o půlku menší.
tady si tedy můžeme takto měnit, co to dělám? Můžeme měnit přiblížení, existují na to samozřejmě také klávesové zkratky, když podržíme Ctrl a levý Alt a točíme kolečkem myši, tak přibližujeme a oddalujeme podle libosti. Při určitém přiblížení se dostaneme do spektra pixelů, kdy se nám tam i zobrazí hranice mezi pixely, což se někdy také může hodit. To si ukážeme, až vložíme nějaký obrázek. Co dále k uživatelskému rozhraní? Po levé straně máme tady panel nástrojů, dalo by se to tak nazvat. Máme tady nástroj pro pohyb, vlastně výběr, můžeme si takto pohybovat s jakoukoliv vrstvou. Když odemknu vrstvu dvojklikem, dám OK, tak si odemkne vrstva, vidíte, jestli s tou vrstvou, tak to můžu naprosto pohybovat, jak chci. Já si vytvořím novou prázdnou vrstvu. Tady ty čtverečky, když vyexportujeme ten obrázek, tak tam nebudou. To nám zobrazuje pouze žlutým transparentní pozadí, tedy pozadí průhledné. Dalším nástrojem je nástroj výběru. Máme tady několik možností. Nástroj obdélníkový, výběr eliptický, pro výběr jednoho řádku, jednoho sloupce. Vybíráme mezi těmito druhy nástrojů, že přidržíme levé tlačítko myši na tom daném nástroji a rozbalí se nám to, co nabídka, a takto si jednoduše vybereme nástroj pro výběr. A už jednoduše vybíráme. Dalším je také nástroj výběru, ale máme nástroj výběru lasem. To znamená, jo, tuto je tady hranaté laso, to momentálně nechci. Když máme nástroj laso, tak klikneme a můžeme si vybírat vlastně přesně jak chceme podle tahu naší myši. Musíme tady ale tu držet, to tlačítko levé. Vybereme si, vidíte, že se nám to pěkně označilo. Tak v dalším, jo, tady máme teda mnohoúhelníkové laso. To vypadá tady takhle, že se nám to vybírá pomocí přímek. No tedy, pokud bychom měli mluvit správně, tak polopřímek. Další je nástroj magnetické laso, což mi vlastně tady, já jenom tady přeskočím k dalšímu kroku, který si tady vysvětlíme také. Jenom potřebuju teďko udělat, jo, tady je to je. Tak, jak když si vytvořím například elipsu, si vytvořím kruh pod držením Shift, to si ukážeme. Teď vůbec nedávejte pozor, co já dělám, až teď začněte dávat pozor. Nástroj magnetické laso funguje tak, že nám pomáhá přichytávat ten náš výběr k určitému tvaru, třeba s určitou barvou, proto dokážeme tahle snadno vybrat celý ten kruh poměrně jednoduše a přesně pouhým tahem. Jak vidíte, tak se nám ten výběr pěkně přichytává. Tak, někde jsem začal, samozřejmě. Já jsem se nesnažil být tak přesný, proto tady mám malou odchylku, což není takový problém. Tak já si vymažu tedy tuto vrstvu. Jo, aha. Pardon. Tak, vymažu si tu vrstvu a posuneme se zase dále. Dále máme nástroj rychlý výběr. Používá se v podstatě stejně jako štětec. Zde si můžeme vybírat velikost, tvrdost, mezery mezi výběrem, a tahle pouhým tahem můžeme vybírat, jak vidíte, určitý obsah. Funguje to vlastně podobně jako ten nástroj pro magnetické laso, také se to v podstatě snaží přizpůsobit těm tvarům. Dalším je nástroj kouzelná hůlka, když to tady použiju opět na příkladu, takže nám to dokáže tahle jo, já to musím rastovat. Tak nám dokáže vybrat pouze tento útvar, nevybere nám to celou plochu. Takže to samozřejmě taky pracuje na bázi barev, proto tady si můžeme nastavit toleranci
Nevím teďko přesně do kolika jde nastavit tolerance, od 0 do 255. Tady když si vložíme toleranci 1, tak nám to možná ani nevybere. Vybere nám to celé, ale prostě tolerance 1 je opravdu velmi netolerantní. Ideální tolerance je 50, která vybírá v celku přesně tvary, které máme na mysli. Tak. Dále tady máme nástroj oříznutí, nástroj perspektivní oříznutí, s tím se teďko nebudeme zabývat, to budeme používat později, takže to přeskočím. Nástroj kapátko přeskočím také, retušovací štětec také ne. K těmto funkcím, jak jsem přeskočil, se vrátíme až v dalších dílech, ty pro nás z začátku nejsou tolik důležité. Tady z nástrojů malování se také teďko vysvětlíme nástroj štětec. Jak vidíte, jak nástroj štětec, zde si můžete vybírat tvar toho tahu, tedy cákance, cákací štětec. Tady pak máte tedy náhled toho, ale já si vezmu normální běžný, nechci nějaký speciální štětec, tady si vezmu tady normální tvar štětce. Tady si můžu nastavit velikost štětce, vidíte, jak se nám to mění. Teď mám úplně nějaký obrovský tvrdost, to je, tady vidíte ty stíny okolo toho, to ovlivňuje ta tvrdost, když si dám 100% tvrdost, tak vidíte, že žádné ty stíny okolo tady nejsou. No pak když dáme tvrdost 0, tak vidíte, že ty stíny jsou právě skoro všude. Dále také si můžeme nastavit zde krytí, to znamená, s jakou intenzitou nám to má tu plochu zakrývat. V podstatě, jak vidíte, dá se ale překrývat, že když na jedno místo klikneme několikrát, tak nám to stejně vytvoří tu stejnou černou barvu. Ale to bychom museli ještě chvíli klikat, protože vidíte, že zatím vidíme tu kostičkovanou mřížku, takže to stále není naprosto černé. Tak já jsem teďko, jak jsem to zaklikal, takže se mi to, vidíte, jak se mi teďko doplňuje. Tak si musíme chvilku, dobrý, už to funguje. A tady máme nástroj hustota. Nástroj hustota, jak bych to popsal, vidíte, že také ovlivňuje vlastně ten přímý obrys toho tvaru. S tímto si budeme také docela poměrně často hrát. Nástroj kolonovací razítko a razítko se vzorkem si také vysvětlíme tyto štětce taky. Nástroj guma samozřejmě jednoduchý, nastavuje se skrytím, hustotou, velikostí, tvrdostí, tvarem úplně stejně jako nástroj štětec, ale jednoduše můžeme mazat ve vrstvách ty tvary, nakreslené obrázky, všechno. Zde máme nástroj plechovka barvy. Zde si zvolíme barvu, například červenou, a můžeme takto vyplnit vrstvu. Pokud je ta vrstva členitá, tak se nám zabarví jenom část, a pokud je ta vrstva takto čistá, tak se nám zaplní celá. Tak dále máme, to si taky vysvětlíme později, nástroj přechod, k tomu se dostaneme určitě v dalším díle, takže to teďko nebudu vysvětlovat. Nástroj pero, to je pak práce s cestami, to také nebudu vysvětlovat. Nástroj text. Vysvětlím nástroj pro vodorovný text, vybereme nástroj, klikneme kamkoliv do obrázku a vloží se nám, jak vidíte, tady vrstva textu. My si můžeme napsat cokoliv chceme, můžeme si zvětšit velikost, kterou chceme, a musíme to mít označené, já jsem na to úplně zapomněl, jestli zvětšíme velikost. Můžeme si zde změnit například písmo, také si můžeme změnit barvu. Většinou to defaultně používá tu barvu, kterou tady máme nastavenou jako tu vrchní, tedy hlavní. Dále zarovnání textu, to taky nebudu vysvětlovat, protože pokud se chcete pustit do grafiky, jak byste měli znát, co to je zarovnání, třeba z Wordu.
Dále, jo, to bude všechno. Dále tady máme nástroj obrazce, můžeme takhle jednoduše kreslit obrazce, čtverec, elipsa a tak dále. S tím se teďko nebudeme tolik zabývat, protože tyto nástroje zase až tolik moc používat nebudeme, pokud tady nebudeme chtít dělat nějaké animované vlastně postavičky, nebo ne animované, ale kreslené. Ještě se zde dá nastavit tady výplň, barva výplně, pak také barva obrysu, po případě pokud nechcete žádný obrys nebo žádnou výplň, také to takhle jde. Tedy tloušťku toho obrysu, tvar toho obrysu, všechno možné si to zde můžeme nastavit. Přesuneme se do pravé části obrazovky, kde už jsem tedy pracoval, ale teď si ji vysvětlíme podrobněji. Když si vytvoříme novou vrstvu, tak to bude vypadat to rozhraní takhle. Budeme zde mít nějakou vrstvu, která bude defaultně bílá. Proto my si ji tedy smažeme, vytvoříme si novou vrstvu. Zde máme několik možností, dole je takový panel nástrojů, tohleto tlačítko je ke smazání, tohleto je k vytvoření nové vrstvy, tohleto je k vytvoření nové složky, tuto jsou masky, to vám vysvětlím za malou chviličku. Pokud jsem si vytvořil jinou vrstvu, můžu tady smazat tu základní vrstvu, kterou já tu nechci, abych měl průhledné pozadí. Skupiny neboli složky si můžeme jakkoliv přejmenovávat, třeba pozadí. Můžeme si do ní vkládat různé vrstvy, abychom tedy měli pak přehled ve složitějších dílech. Můžeme si samozřejmě přejmenovat i vrstvy pouhým poklepem, to je třeba transparent background. Takže takhle. Samozřejmě ty složky můžeme celé pak také mazat, vyndavat z vrstev. Další tady věc, kterou bych vám měl ukázat, je, když si klikneme na vrstvu pravým tlačítkem, můžeme si zde označit vrstvu jakoukoliv barvou. Samozřejmě nám to se slouží jenom pro orientaci v těch vrstvách, jinak to vzhled toho dokumentu nějak neovlivňuje. Pokud si vytvoříme nějaký tvar nebo vložíme obrázek například z internetu, tak ho většinou nemůžeme upravovat tak jako obrázek vytvořený zde ve Photoshopu, proto musíme udělat jediný krok. Například také, když vyložíme elipsu, tak musíme ten obrázek rastovat, což uděláme pravým poklepem a klepneme na tlačítko rastovat vrstvu. Tím se nám odemkly veškeré možnosti práce. Práce s tím tvarem, můžeme vybírat jenom část, mazat v něm a tak dále. Další věcí, kterou bych vám měl ukázat, je tedy možnosti masek vrstev. Klepnutím na tlačítko maska vrstvy vytvoříme takovouto masku a základně je vytvořená maska bílá. A my pokud si vytvoříme tady barvu třeba černou, vybereme si tady tu masku a kreslíme do toho dokumentu, tak zakreslením do té masky v podstatě skryjeme část toho našeho tvaru či obrázku. K maskám se samozřejmě dostaneme později, funguje to tahle jednoduše. Ještě co je nutno podotknout, která vrstva je prostě výše, tak má přednost. Pokud já tady přesto nakreslím třeba tahle bílo, tak vidím samozřejmě dříve tuto vrstvu než tuto vrstvu. Dále také můžeme vrstvy zobrazovat a skrýt. Je to pomocí tohoto oka, tohoto nástroje. Já jsem chtěl tedy smazat tuhletu vrstvu. Další možností je také přidání těchto různých efektů. Jsou to přechody, jas a kontrast, všechno možné. K tomu se dostaneme také později. Uvidíte v dalších tutoriálech. Jo, tady jsou také efekty. V podstatě s vrstvou také můžeme dále pracovat. Já vám to tady ukážu. Takto dáme rastovat vrstvu. Dvojklikem mimo název se nám otevře styl vrstvy.
Ve stylu vrstvy můžeme přidat úkos a relief, co nám vlastně dodá takovýto efekt prostorovosti, tedy 3D. Můžeme přidávat profil, texturu, která to překryje, tak dále. Pak také tah, který obtáhne tento tvar. Tady si můžeme různě hrát nastavení, to teď nemůžu vysvětlovat, protože máme málo času. Pak vnitřní stín můžeme si vlastně upravit úhel, z kterého nám ten stín jde, vzdálenost, vyseknutí, velikost, spoustu věcí, vnitřní záře, také nějaké záření, jak vidíte, když dáme například červené, že vám to teďko tady moc není vidět. Na bílé barvě to tady moc není vidět. Pak také satén, satén moc používat nebudeme, takže ho také nebudu moc vysvětlovat. Zkuste si s těma nástrojema pohrát, ať víte, co dělá. Také je to v podstatě takové nasvícení té vrstvy. Překrytí barvou, to je jasné, můžeme si vybrat barvu, krytí, jak moc chceme, aby ta barva překryla tu vrstvu, také režim prolnutí, to vám vysvětlím hned. Dále překrytí přechodem, můžeme si zde také vybrat barvy, které chceme. Tady uplatníme nástroj kapátko, které jsem přeskočil. Když si vybíráme barvu, tak místo, aby jsme hledali třeba barvu, tady budu chtít najít tu barvu, která je zrovna tady a já ji nebudu moct tahle tady nalistat, tak máně vyjedu z toho výběru, kliknu a ta barva se nám najde. Vlastně je to pořád ta bílá barva, která je vlastně pod tím překrytím přechodu, takže teďko s tím nic neudělám, ale normálně by to mělo fungovat. Tak, můžeme také přidat druhou barvu toho přechodu, můžeme si přidat třeba zelenou nebo fialovou, pak nám to tvoří takhle různobarevné přechody. Překrytí vzorkem samozřejmě, máme tady na výběr několik vzorků, vnější záře, vyzařování toho objektu, nějaké barvy, vidíte, tady se nám udělalo jakýsi žlutá záře, také vržení stín, co vidíte takhle. Tak s tím si budete muset doma pohrát a vyzkoušet si, jak to funguje, protože na to opravdu nemáme tolik času. Ještě vám potřebuji vysvětlit tady tohleto. Jsou to tedy režimy prolínání. Tak, můžeme si nastavit u jakékoliv vrstvy její krytí. Je to vlastně její překrytí celého dokumentu. Pokud chcete, aby pod tím prosvítalo nějaký obrázek, nějaký tvar, snížíte krytí, také výplň můžeme snížit. V podstatě je to to samé, ale uvidíte, že někdy budeme muset použít jedno z toho. Mám tady režimy prolínání. Když se budeme listovat, tak teďko se nám tady nic neděje, ale pokud bychom pod tím měli třeba bílé pozadí, což i hned provedu, tak. Když já jsem vlastně zvolil překrýt, světlit, že nám to různě mizí, u různých barev se to bude chovat různě. Režimy prolínání vám ještě vysvětlím na jiných příkladech. Zkuste si doma vložit na sebe třeba 2 obrázky a takhle si jenom změnit ty režimy prolínání a uvidíte, co to bude dělat. Tak, další věc, co můžu udělat s vrstvou, je ji uzamknout tady, že ji není možno nadále upravovat. Samozřejmě vrstvu můžu odemknout, buď takto, nebo dvojklik. Ne, to nefunguje, takže jenom takto. Jo, zámek, to jsou různé zámky. Tady můžeme zamknout proti malování, proti posunu, proti mazání. Je těch možností spoustu. Tak, to je asi všechno k pravé části obrazovky. Ještě se přesunu na horní část, tu prolítneme jenom velmi rychle.
aby jsme se s ní seznámili. To si opět můžete vyzkoušet doma na různých obrázcích. V případě mi do komentářů napište, co jste nepochopili a chcete to vysvětlit v dalším díle. Soubor je tedy jasný, můžeme si tady zakládat nové projekty, otevírat staré projekty, ukládat současné projekty. Projekt uložíme stiskem uložit a vybereme Photoshop a tím si uložíme tady projekt. Ale pokud si chceme uložit obrázek, musíme si vybrat formát a například formát JPEG, což nám poté ukládá obrázky nebo PNG. A vidíte, že nám to pak už ukládá obrázky, zvolíme název souboru a uložit. Což je všechno. Pak úpravy, máme tady krok vpřed, krok vzad, transformovat. To si taky ukážeme v dalších dílech. V obrazu máme možnost přizpůsobení, zde můžeme mít jas a kontrast, úrovně, křivky, expozice, živost, odstín a sytost. Ke všemu se dostaneme později, to se nebojte. Text, tím se budeme zabývat výběr, ano, to je důležité. Máme zde možnost vybrat znovu, zrušit výběr. Dále také, když dám vybrat znovu k inverze, to znamená, že nám to vlastně vybere všechno, kromě toho, co jsme měli vybrané předtím jsme měli vybráno tuto plochu, nyní máme vybranou tuto plochu. Dále tady máme různé filtry, deformace, rozostření, seskupení, stylizace a tak dále. S tím si taky pohrajeme příště. Se zobrazením pracovat ani moc nebudeme. Okna to se když tak různě naučíme postupem času. Pokud to si vysvětlíme už příště. To máme natočeno 26 minut, mám ještě nějaký 3 minuty, abych to neskalk na tu půl hodinku. Já už teďko spíš budu tak povídat ještě k tomu Photoshopu. Photoshop je tedy velmi univerzální program. Uvidíte, že se tam dá vytvořit v podstatě všechno možné. I co byste vlastně neřekli, že je možné takhle vytvořit. Obrázky z něho vypadají opravdu živě a realisticky. Doufám tedy, že se vám dnešní díl líbil. Těším se na příští pokračování tutoriálů. Nebojte se, tohle to byl opravdu začátek, takže pokud nejste úplně začátečníci, tak vám to vůbec nic neříká, ale musíme začít opravdu od těch začátků, protože je to určeno i pro opravdové začátečníky, každý nějak musí začít a opravdu zvládnout tyto základy je velmi důležité. Také vám dám tedy do popisku kontakt na mě. Nevíte co, pište do komentářů, co byste chtěli zlepšit, co byste se chtěli dozvědět, co jste nepochopili. A v příštím díle samozřejmě všechny dotazy na začátku vysvětlím a teprve pak budeme probírat další část. To domácí cvičení na dnešek, jak jsem říkal, že budu dávat vždycky na konci nějaký obrázek, který budete napodobovat. Nedám, protože jsme probrali jenom základy. Je domácí jakýsi úkol na příští tutoriál, tedy na příští pondělí, je prozkoušet si ty styly vrstvy, jak jsem ukazoval dvojklikem na tohle. Mě to nechce, jo, takhle. Pak si projet tady všechny ty filtry, můžete si vyzkoušet na různých obrázcích, co to dělá, také si vložte více obrázků na sebe, zkoušejte režimy prolínání, krytí, výplň, nástroje, které jsme si ukázali a tak dále. Ještě co dělám je, že vám dám do popisku seznam klávesových zkratek, abyste si je mohli trošku pročíst. V začátku vždycky si budu snažit to dělat bez zkratek nebo říkat, jak se ty zkratky dělají. Později je budu používat naprosto automaticky a už se tím nebudu dále zabývat. Tak já si myslím, že dnešní díl byl naprosto vyčerpávající. Těším se, jak jsem již říkal, na další spolupráci s vámi. Pište komentáře, lajkujte. Tak, ahoj.